A nádherně u válek přesně. No a Marek Vavra. Tak Marek Brojer Ďodíkovi. Jak zvládne tu situaci. No a... No. A je to gól, tak... A určitě se na to budeme moc podívat. Na bizáru určitě. Marek Matejčík. No, tak. Je úplně jedno, kdo v té brance je. A vždycky to bude gol. Andrušek, a ten tady nemá moc fanoušku, ale to... No, uvidíme, jak to dopadne, jestli se Vítkovice budou cítit poškozené. Besta, který minule taky skoroval. A úplně s přehledem. Pak už by museli spoléhat na hodíka. No, překvapivě pro mě slunečko celkem. No, Souček chytá. Šimunek vypadá pohyblivější. Delon hodně rozhýbává. No! Měl, ale uvidíme. No, zvládl to. No a Marek postrádali v tom minulém zápase, který končil na nájezdy. Může udržet Chodov v sezóně. Jsem zdá, že mu trošku vyobávám jako předu, ale je to gol! A Kuba Ubálek, ano, diváci mu dávají najevo sympatie, ale Andrušek se s tím nepadl. Souček si to bude chtít odchytat. Tak Matejčík. Vidíme, co vymyslí proti Hodíkovi. No, nevyšlo. Tak Michal Podrázky. Dále zkušený hráč. A Souček chytá. Že chce jít domů a taky mu nezapomněla ten předchozí nájezd. A nedává! Lukáš Souček posouvá Vítkovice do semifinále Livesport Superligy!